Představujeme vám Exec, magazín pro manažery z oblasti e-commerce, se kterým budete vždy o krok napřed. Několikrát do roka vám přineseme nové trendy, novinky, rozhovor s klíčovými hráči a také znalci. Vše do hloubky, ale přehledně. To je Exec. Žádné tipy a triky, ale reálná fakta a vhled do podnikání velkých e-shopů, diskuze nad globálními trendy a další informace, které vám pomohou ve vašem strategickém rozhodování. V nultém čísle jsme se zaměřili na téma konsolidace českého e-commerce trhu a přinášíme vám také rozhovor s Martinem Rozhoněm, zakladatelem e-shopové sítě Vivantis. Martin popisuje, proč se rozhodl své síly spojit s Rokeway a e-commerce holdingem a co by dnes ze svého pohledu při rozvoji Vivantisu udělal jinak. Stáhněte si nulté číslo na exec.shopsys.cz.